Teda, ty jsou veliký. Ty jsou krásný teda. Veď, Klárko? Uka. No, jdi si tam stoupni, na tebe natočím k tomu. Tak koukej na ně, jak jsou veliký. Ty jsou teda. Ukáž. No, tě nemusíš být tam, abych tě natočila. No. Ukáž. A jak chrápou tam, hele, podívej se, jak jsou tam skroucený. Ukaž. No, já ty jsou hezký. No. To máš radost z nich, viď? Máš z nich radost, Klárko? Nemusím vstávat. Je tam proháníš?